Meditace na pročištění čaker. Pohodlně se ulož, zavři oči a párkrát se zhluboka nadechni a vydechni. S každým nádechem nadechuješ vše pozitivní, krásnou pozitivní energii a s každým výdechem vydechuješ vše negativní, vše, co už nepotřebuješ. Představ si, že jsi na nějakém krásném místě, někde, kde se cítíš naprosto bezpečně. Ať už je to louka, tvůj dům, nebo i vůbec neexistující místo, ale je to místo z tvých snů. Představ si, že ti do hlavy proudí zlatá energie. Proud zlaté energie. Jsi ve sloupu zlaté energie, která tě celého obklopuje. Tím, jak se nadechuješ, tak vdechuješ tuto zlatou energii. Představ si, že s každým nádechem tuto energii směřuješ do hlavy a s každým výdechem vydechuješ vše negativní. Ještě dvakrát se nadechni, než se ti rozzáří celá hlava. Tím, jak energie do ní postupuje, tak se celá část rozsvěcuje. Nyní se nadechni té zlaté energie a pošli ji do krku. A zase s každým výdechem vydechni vše negativní, vše, co už nepotřebuješ. Opět nech prozářit celý svůj krk. A nyní se s nádechem nadechni zlaté energie a pošli ji do hrudní oblasti, ideálně do srdce. Opět s každým nádechem se tvůj hrudník začíná rozsvěcovat a s každým výdechem vydechuješ vše negativní, vše, co už nepotřebuješ. Nyní zlatou energii převeď i do břicha, do celého trupu. Směřují ji i dozad. A opět s každým nádechem nadechni krásnou zlatou čistou energii a s každým výdechem vydechni vše negativní. Nech rozzářit celé své tělo. A nyní zlatou energii pošli i do nohou. Postupně postupuj od kyčlů po kolena, přes kotníky, až do palců u nohou. Teď se podívej, jak celé tvé tělo vnitřně krásně září. Celé tvé tělo je naplněné zlatou energií. Je spokojené a uzdravuje se.
Nyní si představ jednotlivé čakry a směřuj zlatou energii do nich. Představ si 7. čakru na temeni hlavy, na vrcholku. Na šišince hlavy. Nacít se do toho místa a uvědom si věmy, které tam cítíš, jestli je to lehký tlak nebo šimrání. A teď se zkus nadechnout zlaté energie právě přes tuto šišinku. A vdechni do sebe zlatou energii přes svou hlavu a zároveň i vydechni zlatou energii přes hlavu. Pokud ti to nejde, tak si zkus představit třeba zlatý majzlík nebo nějaký průraznější nástroj. A zkus ten proud energie prorazit tak, aby si volně mohl dýchat přes svou šišinku. Nyní se soustřeď do prostřed čela, na takzvané 3. oko. Opět se do toho místa nacít a zkus se zlaté energie nadechnout i touto čakrou. A nejenom nadechnout, ale zlatou energii zároveň i vydechuj. Zkus si uvědomit proud energie, který ti míří do prostřed čela, a zároveň proud energie, který z tohoto místa vystupuje. Opět, pokud ti to nejde, tak toto místo něčím proraž. Nebo si třeba představ hasičskou hadici, ze které proudí právě tato zlatá energie, a na čakru ji přilož a otevři kohoutek s vodou. Tlak vody, veškerá negativa, která v čakře jsou, prorazí a odvede. Nyní se nacít do prostřed krku. Tam je krční čakra. A také se touto krční čakrou zkus nadechnout té všeobjímající zlaté energie a zároveň i vydechnout krásnou zlatou energii. Nyní se soustřeď do prostřed hrudníku. A opět přes toto místo, přes srdeční čakru, se nadechni krásné zlaté energie
i vydechni zlatou energii. Na této čakře se dej opravdu hodně záležet. Je to čakra lásky. Nyní se soustřeď na místo solar plexu. I přes tuto solární čakru se nadechni zlaté energie a vydechni zlatou energii. Uvědom si, že tato čakra je slunce v nás. Opravdu důkladně to slunce rozsviť. Představ si, že ty jsi zářící slunce a z tohoto místa vysíláš uzdravující světlo a životodárnou energii, ze které čerpá i celá planeta Země. Nyní se soustřeď na svůj podbřišek. Tam je sexuální čakra. Je to asi tak 4 prsty pod pupíkem. I přes toto místo se nadechni krásné zlaté energie a vydechni krásnou zlatou energii. Tato čakra je zároveň i centrum životní energie, tvé vitality. Uvědom si tím, jak ji otvíráš a čistíš, jak se ti vrací životní síla. A nyní se zaměř na místo kousek od konečníku, na první čakru. Tato čakra se nazývá kořenovou. Z té vypust zlaté kořeny a pust je až do jádra země. A zatímco kořeny rostou, tak i přes tuto čakru se nadechni zlaté energie a zlatou energii vydechni právě do těch kořenů. Představ si, jak kořeny prorůstají jednotlivými zemskými vrstvami a rostou a rostou. Až prorostou do samotného zemského jádra. A nyní si představ,
jak po těchto kořenech začíná pomalu k tobě vzlínat stříbrná energie. Mísí se se zlatou energií a vzniká nádherný tok barev. Stříbrná energie došla až k tobě do těla. Přes tuto čakru se nadechní té stříbrné energie a naplní celé své tělo. Postupně od nohou přes trup až po hlavu. A nyní čakrou na šišince tuto stříbrnou energii vypust do vesmíru. Představ si, že je z ní provázek, na jeho konci je balónek a balónek stoupá a stoupá. Až se uchytí v tom nejvyšším bodě vesmíru. Nyní je celé tvé tělo krásně pročištěné, ukotvené, napojené jak na zemskou energii, tak na univerzální energii. Uvědom si ten pocit. Uvědom si, jak se ti vrací tvá životní síla. Uvědom si slunce v sobě. A zkus se skrze otevřenou srdeční čakru nacítit na okolní svět. Uvědom si, že miluješ. Miluješ svůj život? Miluješ své srdce? Svůj mozek? Svoje tělo? A miluješ i svou duši. Miluješ sám sebe. Nyní si užij pocit krásného světelného okamžiku.